roce 2020 se zrodil nápad. Nápad, který má změnit pravidla hry ve finančním světě. Nápad, který přinese fair play pro Binance. Za 3 roky od spuštění operuje pro Binance v České republice, Slovensku, Řecku, Kypru, Dubaj. Naše produkty se začínají šířit mezi lidi a získávají své místo v tomto světě. Ale to nám nestačí. Brzy spojíme 2 odlišné světy a sjednotíme produkty do 1 platformy. Investujte, plaťte, obchodujte. Bezpečně a vše na 1 místě. Vítejte v ProBinaxu.